14. květen 2015. Čekáme na příjezd pana prezidenta Zemana. Musím trochu dát. Zatím si dává do nosu pizzeri. Jo, já myslím, že pojede přímo z Hanušovic. A on byl v Lázni, že jo? Já to nemůžu nějak si prostě komentovat, to by bylo blbý. Tady mají i steny už. Diváků a diváků. Jo, říkal, že to je. No ale já jsem Ostudače. Vaše ryby byly sladné. No tak by ho někdo po něm střelil. To jako nesmí se. Já vím, že se nesmí, já jsem si, že ani nehrozí. To nehrozí. Počasí nám nepřeje. Jo, a mám hodiny rovnou před sebou. To, co řeknu. Tak to, jako, to je jasný. A neříkali jsme nic špatného. Tak nám pěkně sedí do toho. To jo. Ale nechce to trošku doleva, abys tam měl, jak on půjde, víš, jak ten roh ti tam zavazí, víš? Jo, víš, jak myslím, však no? nebo já si tam se někde proplazím ještě. Jo. Počkej, aby ti tam náhodou do záběru nešel ten deštník. Ne, ten je úplně mimo. Přes ty deštníky stejně nikoho nevidíš. Jo. My jsme byli, no ale... Blíže ke kostelu a myslím si, že už přichází, ano. S ním pochopitelně také v doprovodu pan hejtman Olomouckého kraje Jiří Rozbořil a také pan starosta města Zlaté Hory, pan Milan Rác. Už je to otázka pouhých 20 metrů. Dámy a pánové, v doprovodu pana starosty města Zlaté Hory, města Zlatých Hor, Milana Ráce a pak také v doprovodu pana hejtmana Olomouckého kraje Jiřího Rozbořila přichází na pódium pan prezident České republiky Miloš Zeman. Drobnou chvíli počkáme, než se situace pod pódiem uklidní. Mnoho lidí by ještě chtělo přijít přímo před pódium ze strany. Jsou to všichni ti, kteří chtěli vidět pana prezidenta přicházet na pódium. A myslím si, že bych mohl předat mikrofon panu starostovi města Zlaté Hory, panu Milanu Rácovi, aby oficiálně uvítal pana prezidenta zde ve městě. Dobrý den. Dobrý den. Vážení občané, vážení hosté, vážený pane hejtmane Olomouckého kraje, dovolte mi, abych ve Zlatých Horách přivítal prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana. Dobrý den. Nyní předám slovo panu hejtmanovi. Dobré odpoledne, dámy a pánové, i ode mě. Já jsem velice rád, že mohu ve Zlatých Horách i jménem vaším přivítat pana prezidenta Zemana
chci říct, a jsem tomu rád, že dodržel slovo, které při loňské návštěvě slíbil, že se spolu podíváme do regionu nebo části Olomouckého kraje, které trápí spousta negativ. Dovolte vzpomenout samozřejmě nezaměstnanost, samozřejmě dopravní dostupnost, ale na druhou stranu také jsme panu prezidentovi chtěli ukázat to, co v tomto regionu je hezké, to znamená příroda připravená pro cestovní ruch a pro zájemce a lidi, kteří se sem chtějí podívat. Já si myslím, že o těch problémech pan prezident bude ještě mluvit, takže dovolte mi jménem Olomouckého kraje, abych vás pozdravil, abych vás tady přivítal a předám slovo tomu, na koho jste přišli, a to je pan prezident. Vážený pane hejtmane, vážený pane starosto, dámy a pánové, především jsem vám chtěl moc a moc poděkovat za to, že jste i v tomto počasí v hojném počtu přišli. Měli jsme připravenou mokrou variantu v kinosále, ale tam se vejde 100 lidí, a protože včetně této části je jich zde podstatně víc, tak jsme nechtěli, abyste se v kinosále tlačili nebo abyste se tam nedostali. Konec konců je to májový déšť a májový déšť údajně přináší štěstí. Nechci mluvit příliš dlouho protože smyslem našeho setkání je především diskuze. Diskuze s těmi, kteří chtějí diskutovat, a já dávám vždy první slovo svým oponentům, takže prosím ty, kdo drží tamhle ten krásný plakát, aby přišli trochu blíž. Nebáli se, chlap má mít odvahu a slibuji jim, že jako první díky svému zajímavému heslu Sudety zdraví Krym dostanou mikrofon, aby mohli vyjádřit svůj názor. Ale ještě předtím bych ten názor vyjádřil já sám. Kamkoliv přijíždím, tam se ptám především na problémy a diskutujeme o tom, jak ty problémy řešit. Není sporu o tom, že ve Zlatých Horách je jedním z velkých problémů nezaměstnanost, kvůli kterým místo velkých podniků s několika tisíci zaměstnanci, které by díky kamionové dopravě zatížily nesmyslně vaše silnice a zkazily ráz krajiny, tady nevybudovat řadu dřevozpracujících podniků, takže místo surového vývozu dřeva by vznikaly menší a střední výrobny s vyšší přidanou hodnotou a ty by opět zvyšovaly zaměstnanost. Bohužel u nás dřevozpracující podniky se nesmyslně likvidovaly. Já teď byl nedávno ve Volarech, kde byla obrovská dřevozpracující firma. A co si myslíte, že stojí na jejím místě? Solární panely na Šumavsku, kde slunce extrémně nesvítí, se vybudovala spekulantů a ti spekulanti vydělají a občané prodělají. To se stalo v Británii, to se stalo v Islandu, to se stalo v další. Takže euro až čije, že, jak se to říká? jako jediná vedle dolaru vydrží nápor spekulantů a nedojde ke znehodnocení této měny. A poslední důvod... Zemana už nevidím, ten už je tam vidět 100krát. A ti říkají, že pokud budeme v eurozóně, vzroste důvěryhodnost České republiky a budou tady více investovat. Možná i na Jeseničku, ale to neslibuji. Tohle mě třeba říkal představitel firmy Bosch Jihlavě. Takže to jsou velmi stručně důvody pro zavedení eura. Kdybyste chtěli, jsem ochoten spáchat 2hodinovou přednášku na toto téma, ale to byste mě všichni utekli. Děkujeme za odpověď.